Zdravím vás, Kentáni. V minulém díle jsme se podívali na to, co se děje právě v České lize. Probrali jsme už nějaké věci ze světa videoher. A dneska se podíváme opět na úplně jiný téma. Tím tématem bude Elon Musk. Kdo je Elon Musk? Doufám, že vám nějak víc do podrobností vysvětlovat nemusím. Ale řekněme tak bezkratce. Elon Musk je podnikatel, vynálezce, inženýr a filantrop, který spolu vlastnil internetový platební systém PayPal, ten určitě většina z vás zná, nebo založil například kosmickou společnost SpaceX a především byl investorem a teď je CIO automobilky Tesla. O Tesla se tady budeme vlastně bavit ve spojitosti s Elonem Muskem v tomhle díle nejvíc. A máme k tomu hned dva důvody, který by se dalo říct přišli krátce za sebou. A jeden z těch důvodů, proč se o Elonu Muskovi budeme bavit, je, že opět ukázal svou klasickou povahu. A ten druhý důvod, kvůli kterému se budeme o Elonu Muskovi bavit, je představení jeho novýho pick-upu, který vzbudil, řekněme, vlnu spekulací, zda se jedná vůbec o opravdu ten vůz, co chtěl představit, a lidi na ten vůz mají povětšinou hodně extravagantní popis, výrazy nebo tak, protože to auto je opravdu zvláštní, ale k tomu se všemu dostaneme. My se společně podíváme na ten první problém, který tady vzniknul. Elon Musk se tedy navez do Top Gearu a obvinuje Top Gear, že sfalšoval data z testů, kdy proti sobě stály vozidla Tesla Model S Performance a stálo proti němu vozidlo Porsche Taycan. Obě tyhle ty auta jsou plně elektronické vozidla, takže se srovnávaly dvě elektronické vozidla a on, Elon Musk, dlouhou dobu tvrdil, že jeho Tesla S Performance bude konkurenceschopná i novějším autům. Top Gear tedy vzal nový model Porsche Taycan, který postavil proti Tesle. Tyhle ty závody, co proti sobě ten sprint, co proti sobě měli, tak testovali, mám dojem, třikrát, jestli jsem to čet správně, a ve všech těch třech testech Tesla prohrála. Nebyl to nějaký výrazný rozdíl pro hry, ale prostě Tesla dojela druhá. Ono už se jednou testovalo tenhle ten souboj vlastně v nějakým německým pořadu, kde proti sobě dali Teslu a dali proti sobě právě to Porsche. A i v tomhletom testu Porsche zvítězil. Elon Musk se k tomu tenkrát moc nevyjadřoval, bral to tak, že prostě Němci představili nový vozidlo a samozřejmě není možný, aby jejich německá chlouba byla horší než vozidlo Tesla, takže do toho se zatím moc nemontoval. Jenže když přišel se svým testem právě Top Gear, kdy to dopadlo úplně stejně, který vzhledem k popularitě a taky zemi, z který se vysílá, tak i Musk uznal, že by měli být nestranný, a tak vzal tuhletu prohru celkem osobně. Obvinil Top Gear z toho, že sfalšoval tedy podklady, nebo teda ty výsledky časový, že prostě by Tesla musela zvítězit nad tím Caymanem a měl spoustu keců okolo toho. Aby toho nebylo málo, on si Elon Musk vzal na pomoc ještě jednoho frajera. Teďka asi si nespomenu z hlavy hned na jméno, ale případně v popisku tady toho videa vám dám to jméno a případně i odkaz, on má snad YouTubeový kanál, tak vám dám odkaz na něj.
A jedná se o nějakého frajera, co se věnuje právě drag závodům, sprintovým závodům. A tak to tak postupně zkoumali, zkoumali, až došli k tomu, že výsledky, které podal Top Gear a uvedl jako oficiální výsledky, se shodovaly s 2 roky starým testem, který prováděli Tesla proti nějakému jinému vozidlu. To už bych teďka kecal, proti čemu to bylo. Ale prostě časy té Tesly byly shodný jak před 2 rokama, tak teď, a to úplně na vteřinu, na milisekundu přesně. To samozřejmě tomu frajerovi, co se věnuje drag závodům, bylo dost divný, protože sám uvedl, že pravděpodobnost toho, že na 2 různých tratích pro ten sprint s 2 různýma řidičema a prostě dalšíma faktorama není možný zajet na setiny úplně stejný čas. S tím souhlasím. Když jsem se dověděl tuhletu informaci, tak jsem si řekl, OK, Top Gear asi něco posral a asi jim něco nedošlo, že by na to mohli přijít. Jenže Top Gear se samozřejmě hned obhájil a vydal vysvětlení, proč došlo k tady tomu kroku a záměně těchto výsledků časových Tesly v jejich testu. Top Gear přiznává, že teda časy byly použitý ty starý, použili časy, co byly k dispozici od toho starého testování, toho sprintu Tesly, ale použili to kvůli jedné jediné věci. A to kvůli tomu, aby naopak ještě Teslu ukázali v lepším světle. A to z toho důvodu, že ve vyjádření, který oficiálně dali, přiložili k tomu mám i fotky, mám dojem i fotky a podobně, tak tam jasně je ukázáno, že časy Tesly na testovacím sprintu Top Gearu byly ještě o něco horší, než byly před 2 rokama časy Tesly, co testovali, mám dojem, samotná automobilka. Takže vlastně Top Gear naopak chtěl Tesle pomoct, ukázat jí v lepším světle světa, a Elon Musk jenom svojí arogancí a vlastně jeho povahou, kterou má, tak akorát sám sobě krásně podtrh větev a nechal vyplout na povrch to, že dokonce skuteční výsledky byly ještě horší. Takže opět to šťourání Elona Muska v něčem takovémhle, a že on je tím známý, že prostě když někdo řekne něco proti jeho výrobkům, tak on se do toho s radostí pouští a především nejvíc komentuje potom na Twitteru, kde tweetuje různý tweety o tom, jak třeba když to vezmu tady na tento gír, tak třeba jak Top Gear prostě okamžitě podváděl a podobně. Udělá okolo toho obrovský humbuk. A v tomhle případě si naběh a vlastně nakonec se ukázalo, že Tesla je ještě horší. Ale to samozřejmě není všechno, co tu dneska o té Tesle chci probírat. Elon Musk dokáže lidi překvapit, a to si myslím, že jste zjistili i podle tady toho prvního příkladu s Top Gearem, co jsem vám dal. Jenomže Elon Musk nedokáže překvapit jenom ve svém jednání. On dokáže překvapit i ve vozidle, který nechá postavit. Je tomu den, co Elon Musk představil nový vozidlo. Nově vyrábený vozidlo Tesly. Tušilo se, že má jít o snad dokonce vůbec první pickup, který Tesla vyrobí. Ten pickup má být zaměřený především na americký trh, kde samozřejmě Amerika prostě a pickupy tam to žije, tam je to jejich domovina. A v tom by jako nic špatného se hledat nedalo. Jenomže to by Elon Musk nemohl přijít s Teslou modelem Cybertruck. No, rovnou půjdeme k pár faktům tady toho auta. Znáte filmy viz Návrat do budoucnosti, anebo další různé filmy, kde byly ukázané to, jak by mohly
auta futuristický vypadat a většinou to byly takový hranatý, ostře řezaný auta, který vypadaly, jak když to poskládal pětiletý kluk, vzal pár rovných částí a dal to na sebe a nějakým stylem z toho vylezlo auto. No tak přesně tohleto Elon Musk udělal. Pickup, který představil, dokonce všichni ze začátku brali jako vtip. Na tom veletrhu, nebo kde to bylo představený, Elon Musk představil Cyberpunk je zase hra. Cybertrucka a lidi zůstali němí. Nevěděli, co k tomu říct, to prostě mysleli si, že je to vtip a že teprve vyjede za tímhletím autem ten pravej Cybertruck a že tohle to je prostě jenom nějaký vtípek od Elona Muska. Jenomže tomu tak nebylo. Elon Musk opravdu představil takovýhle auto. Vy ho můžete vidět teďka tady vedle mě. A já myslím, že jste si udělali sami obrázek o tom, co za zvěrstvo to je. Ale budiš. Je to jeho koncept. Názory na to budou asi ještě hodně dlouho zajímavý a lidi se s tím budou asi díl srovnávat, protože opravdu je to takový, jako kdyby jsme se z těch uhladěnějších karosérií najednou vrátili opravdu do roku 80, do sci-fi filmu o budoucnosti. A já, když jsem to auto viděl, tak mi to opravdu připomnělo tyhle ty staré filmy. Prostě první, co mě napadlo, říkám, to je prostě sci-fi z těch osmdesátek, opravdu že jo, ale vydal to tak, uvidíme, jak se to bude prodávat. Každopádně to auto samo o sobě je celkem dost zajímavý. Nedá se říct, že i přesto, jak vypadá, tak že by to auto byla vyloženě nějaká sračka, což už zase u aut od Tesly si myslím všichni vědí, že Tesla si dává záležet na těch autech, i když teda tady to přepískli s tím vzhledem. Tohle auto bude nabízet tři varianty motorů, opět se jedná o elektromotory, s tím, že nejsilnější varianta motoru dokáže ujet až 800 km na jedno nabití. Ta nejslabší varianta, ono to je tak, že vlastně to auto obsahuje v nejslabší variantě jeden elektromotor, v nejsilnější variantě tři elektromotory, který to pohání. V nejslabší variantě ten elektromotor pohání pouze zadní nápravu. V těch ostatních dvou variantách už pohání potom klasicky všechny čtyři kola. No, co je právě ale hrozně zajímavý, je to, že Cybertruck bude možná vůbec první pickup, který se vyrovná supersportům, supersportovním autům. A abyste pochopili, proč tohleto říkám, je to úplně jednoduché. Verze s třema motorama nabízí hrozně zajímavý výkon. Jasně, furt jsme u pick-upu, takže berte to, že určitě nebude lítat 350 kiláků za hodinu a ani v tomhletom se nesnaží pokořit supersporty. Ale těm supersportům se vyrovnává v jiných hodnotách. Už jenom to, že nejsilnější verze má maximální rychlost 210 km za hodinu. Na pick-up je to celkem solidní rychlost už. Ale co jsou zajímavější fakta, je to, že například tahle ta nejdražší verze zvládne zrychlení z 0 na 100 údajně podle automobilky Tesla za 3 sekundy, což máte opravdu zrychlení už v podstatě supersportu. I když číselně a statistikama tohle auto vypadá na velice povedený pickup, tak už jenom kvůli tomu vzhledu, jak říkám, bych ho asi ani osobně nechtěl, kdyby mi ho dali zadarmo. Já neříkám, že je to špatný auto, ale opravdu bych si připadal, jako bych se vrátil do filmu Návrat do budoucnosti a odcestovali jsme do fiktivního roku 2020, kolik to tam bylo, 2024 nebo něco, 2035 možná. No nevím, prostě do nějakého takového roku a najednou jsem se objevil ve fiktivním vesmíru, kde jsou
fiktivní hra na té auta budoucnosti. Uvidíme, jak se auto bude prodávat. Mělo by jít do prodeje v roce 2021. Tak to bude každopádně zajímavý. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, zanechte subscribe. Budu rád za každý like. A taky samozřejmě za každý komentář, ať už k tématu, ať už k celé sérii, nebo jakýkoliv jiný komentář. I kritiku beru, takže můžete ji kritizovat. A u dalšího dílu se zase mějte. Čau, čau, Kentáník.